Čau lidi, vítám vás u nového videa, dneska to je z Minecraftu, takže tady skáču nahoru. Jo, vidíte, že já už jsem mezi tím hrál, už mám železné brnění, že jako jsme trochu víc jako v bezpečí. Takže vy rozhodně dejte like, odběr a zvoneček, aby jsme už měli těch 200 odběratelů. A kdybyste chtěli více takových videí, tak určitě dejte koment. My teda jdeme na to. Tady dáme vypéct. Nám jako dochází dřevo, takže půjdeme natěžit. Šípice budou hodit. Ani nevím, jak to tady vypadá po okolí. Lama. Těžím nějaké dřevo, tady toto. Tak. Tak, tady. Tak, to nám bude stačit. A už jdeme tady do našeho bezpečí. Tak. No, se nám vypeče poslední. Tak. To můžeme tady dát. Půjdeme asi zpátky těžit. Tak. Otravné. A jestli byste chtěli i video třeba, nevím, z Prahy, nebo jak pojedeme do té Prahy, co určitě bude tady ten rok, takže tak dejte odběr, aby jsme věděli, kolik mi přibude odběratelů, tak podle toho se rozhodnu, jestli budu dělat z toho do Prahy, nebo jestli nebudu dělat. No, to jsem ani nevěděl, že to tady bude, že odkopu 2 bloky a bude tady tohle. To jsem fakt nevěděl. Takže jak jsem hrál za kamerou, tak jsem dotěžil tady byly poslední 2 bloky a pak už jsem si řekl, že už mi to nebaví, že tady nic není, takže tady to odtěžíme pak na videu. No. Tak, máme nějaké to zlato, tak asi zlaté jabko určitě si uděláme. Tak, redstone, paráda. Tak, na to si vezmeme tenhle. Tak, tady máme ještě železo. Tak, už to tady zaplníme. Tak. Jo, jeskyně. Lapis,
tady je železo. Tam jsou diamanty, takže zkusím se tam nějak dostavět, takže si vezmeme to. Se to tam zkusím dostavět. Tak, protože diamanty se nám taky bude hodit. Tak. Tak, toto směrem tam. Asi to nějak udělám. Jo, tady kopu jsem tady blbě. Dám tady tohle a budu kopat, jo, učil se mi. No, ty diamanty se nám budou hodit. Musím tam nějak dojít. Nevím ale jak. Jo. Akorát tam je nějaký ten. Tak to nevadí. Se tam nějak zkusím dokopat. Hele, máme tady lapis, kopr. No, kopr se nám úplně hodit nebude. Už máme hodně. Ale tohle jo, proč ne? To se nám určitě bude hodit. Určitě, to vím. Tak. Tady ten štěrk mi vytáčí. Tak to tady osvětlím. Tam je kryt. Tam máme... Zlakni. Tady nemá co dělat. Vidím to, že se asi na to vykašlu. Asi se na to vykašlu. To nemá cenu vůbec. Protože stejně tam nemá to cenu a ty diamanty, tak to nevadí. Jo, možná to je tak vzácné, ale nevadí. Stejně to hrajeme jenom 5 dnů ještě, takže to ještě můžeme počkat. A nebo víte co, nějak, jestli tady na to video, jestli s tím videem uděláme 200 odběratelů, tak když to dáme, tak ty diamanty půjdu vykopat. Jestli to nedáme, tak to někdy později. Tak. No. Tak. No, to asi tady na to video bude stačit.
Takže ještě půjdeme nahoru vypéct to železo. A pak asi už ukončíme video, protože ještě dneska vyjde ještě jedno video, pak ještě, no dneska vyjdou 3 videa. 2 vám prozradím z Minecraftu a jedno to necháme jako překvapení. Takže tady doskáčeme. No, musíme rychle, no. Tak. Tak. Dáme vypéct to železo, teda to zlato. A já se s váma loučím. Jestli byste chtěli další takové videa, tak dejte odběry a jestli byste chtěli jako tu sérii jako dodělat, tak dáme 200 odběratelů a já tady ty videa udělám jako playlist. Takže čau!